A v ní se pokládá polystyren. A to bude cíl dnešního rozhovoru. Pokládka podlahového polystyrenu. Dobrý. Tak, podíváme na rozvody. Přisávání záchodu, šup nahoru. Vzduchu těsně ještě olepit. No, tady se čeká ještě na okna. To je super. Jo, když se na to podíváte, tak každý druhý vyleje ten beton, jo, v nějaký tloušce a vyleje ho na tupo, ke stěně, k parotěsu, k OSBR-se, k čemukoliv. Tady už jim mají udělaný tohle, to znamená beton jde pouze sem, to znamená ten tepelný most tady nefunguje. Když by to byla ta první varianta, to znamená beton vylitý na tupo a zvenku se vezmete termokameru, tak se vám dokáže teoreticky prosvítit ta vrstva betonu. Tady nikoliv. Ten beton končí tady, ta předstěna bude přesně takhle sádrož stáhnutých betonů. Super řešení, prasný, ale super. Takže vzduchotěsně ještě není vyřešeno, jo, sice USBčka jsou prolepený, foukat se bude až po instalaci oken a po betonáži. Super. Z Alpexu, nádhera. Jo, položený podlahový polystyren, čistá jednička. To je čistá jednička prostě. Vůbec tady není žádná pochyba. Jo. A je prostě za jedna. Pěkná práce. Za mě pěkná práce, musím říct. Pokládka přesná, rozvody krásně schovaný, jste viděli ten detail, jo, kde prostě podlahový polystyren nepřijde na tupo, na obvodovou nosnou stěnu, ale je tam další polystyren na svislo, takhle poznáte profíky. Jo. Čili za mě nezbývá než smeknout. Máme tady další dozor, máme vylitý betony, vevnitř se začíná zaklápit, tak si projdeme profese, záklopy, podíváme se i na fasádu. Kurňa, to má dobře oblepený, to se není možný. Nádhera. Pěkná práce. Není co, pěkná práce. Ta elektrika tam je skutečná. Je nějaký elektrárně tohleto. Krytka za jedna, za tři.
Modří, neupravený, nenatřený. Proti zašpinění. Jo, skrytý kaslíky ve fasádě. Tomuhle se nedivte, to přijde zaříznout. Prostě maflem krásně na rovinu. Není pěkná práce. Rozvojtej, musí být. Jo, krásně ze spodu opatřený tahokovem, to se podíváme taky. Prostě KVHčko je rož, žádný latě. No, za mě pěkná práce. No, tak to bude dobrý zářez pro dům. Jak jste to viděli, fasáda pěkná práce, jo? Maximálně někdy u jednoho parapetu bych možná něco našel, ale to jsou absolutní detaily. Vevnitř, profese elektrikařina, viděli jste tu elektriku. Za jedna, jo, i štábní kulturu to má, paráda. Betonáž naprosto v pohodě, prošel jsem to vodováhou, je to rovný, to cemflow. Čili teďka co? Teďka se začne zaklápět, po záklopech hydrolizovat se koupel.